Už nás jsme mohli pušnout společně s tou vek. Aha, vek je na ránu. Dobrý, nice. Že pušnu. Hello there. Kurva. Ještě mě musí zapálit, do prdele, lodovka skurvená. Lodovka plná piva. Lednice plná piva. Lodovka plná piva, nice. Tady máme střevíčko, který prostě bohužel necítí se úplně na ten pancíř, který mají ty týmy, nebo ty střevíčka proti mě. Tak to radši hraje ze zedu, tady si zhodí strom, pluk, plik, blak. Kočku mám doma. Havke, ty kokot, vole, to hraje, vole, podobně, vole, a prostě, pičo, ty se divíš, vole, že ti tam jezdili on, vole, nevím, vole, bez spotu do piči. Čurák, vole, mám v piči, vole. Nevím, kámo, pičo, hraju 279 z vyšety, vole, kámo, asi, vole, kurva. Nebaví mě to do piči. Čau na to! Já už to nemám nervy! Já už to nezvládám psychicky tuhle hru. Proč je to taková skurvená sračka? Ale pítni si, dej si radost, piču! Hej, co je s tím RNG zase? Nejenom, že mě ty vole každý kokot fokusuje, ale ještě prostě žádnou ránu netrefím. To je výborný. Mě fakt baví. Se radosti, ty vole, na starém bělidle. On mi dá nabíječe. Velký hráč, no. Kámo. Dotávat, no. Myslím, že ten typěk má lehce víc štěstí. Ej, to je fakt, jako, tohle je strašně frustrující hra, příšerně. Příšerně frustrující hra. Tohle bych dal někomu z VGčka, tenhle replay bych prostě pustil někomu z Wargamingu a zeptal bych se ho. Za A, co jsem dělal špatně, a za B, jestli si myslí, že jako tohleto je jako forma zábavy, kterou hráči téhle hry mají zažívat. Tenhle replay bych prostě pustil někomu z Wargamingu a zeptal bych se ho. Za A, co jsem dělal špatně, a za B, jestli si myslí, že jako tohleto je jako forma zábavy. Proč je to tak skurveně ošklivý, ty vole? Proč je to tak skurveně ošklivý? He. Taky jsou fuč, jo, už ti to zapínám, už vám to zapínám, už to tady máte, koukejte, už na to klikám, na to omamný tlačítko bitva. Už vám na to prostě kliknu, budeme všichni šťastní zase. Budou tanky, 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 Marty, tanky! Zahraj ty tanky, jinak to nezvládnu! Tak, dobrý, uf, ježišmarja. Už to se bál, že budou tanky, Marty. Uf. Jsou tady ty tančíky. Už jsem se bál, že dneska nebudou. Armos, ale! Co děláš? Dělo! Halo? Halo, víš? Kámo? Co? Co se tady děje, vole, kurva? Proč se mi točí, víš, kurva? Jo, spadne na mě tank. Mě je zle. Prdele, vole! Ježišmarja! Stejně je tam vidět, prostě všude je vidět na té mapě zás do pičí. Já jsem si hlavně myslel, že hvězdu ramnu za víc, no. To úplně nekaplo. A týpek, někdo stojí za mnou! Tam ta smečka? Na jich vás. Ať to kepnou, napište, ať to kepnou, kep. Ať jsou tam dvě, vole. Jedna je nahoře, druhá je na druhé straně, vole, no. Michale, já na to seru. No, už to nebylo. Aha, jasně, no. Made my day, kámo! Made my day! Ty vole, tak to mě... Dobrý, tak to mě úplně zlepšilo náladu tohle. Když máš TDčko, dá se říct, že máš zatáčecí věž? Jenom když máš strbo. Počkej, jaký je rozdíl mezi střevem a beděrem? Že ve strbu nemůžeš otáčet dělem. No tak ale v tom případě u streva bys mohl říct, že ti zatáčí dělo. No ano, protože zatáčí celý tank. Kámo, střevo je prostě věž na pásech, vole. No. Hejka, jak jsme došli k takovýmu hovnu, ty vole? Very good weather. Já to živu pravo, ale koukat. Já nevím hrát tu hru obecně, tak proč jsi skurva kupoval Liona? Dobrý zen, vole, v pohodě, kámo, chill. 26? Jak toho nemám dost? Mě chybí 6%? What? Proč nemůžu víc než 64? Aha. Dobře, no. Tak ryb z ten, vole. 5000 goldů bude stačit, ne? Měny. 5000, tak. Ty vole, no. A je po něm, vole. 21 000. Ty vole, to je mega close, ne? To je actually mega close. Jak mu to hezky vyšlo, ne? Že to dělo mu přikrylo všechny ty 3 skurvený výkspoty na té střeše, tak to bych se posral, ty vole. Jo, tak mi dej 900 skrz tady nějaký, vole. Já nevím. Mě to nebaví. Ježíši Kriste, kámo! Horší mapu bych si přál nějakou ještě. Máme nějakou, nebo už jsem dosáhl maxima dneska. Píča, ty vole. Vím, co se stane. Jo, budeme tady farmit Manticore bez spotu, to se stane. Nebaví mě to, prosím, Wargamingu, já nechci městské mapy s papírovým tankem, všechny během hodiny. Děkuji za hlášení. Prostě nechci hrát furt jenom městské mapy, šlo by to udělat, prosím. Nebaví mě to, prosím, Wargamingu, já nechci městské mapy. Ore! O Cangacero! Ore! Tak, to děláme pro císaře, aby si mohl myslet, že jsme asi světní. Tak, dali jsme si prášky na ředění, vzali jsme si prášky na bolení, vzali jsme si prášky na chcaní, vzali jsme si vitamínky, předepsané jako je kálium, jo. Tohleto jsme všechno pojedli a teď jsem z toho světlý. To děláme pro císaře. Ty krávo. Reálně, co se týče HPček, tak experimentální HPčka určitě lepší než HPčka ve slotu, pokud jsou na tom tier 3, ale dáváš to stejně jenom na tanky, který trpí municí. Prostě, já už se o tom nechci bavit, já už to nechci pořád dokola říkat, ne, už na to nemám, já chci hrát dneska. Kámo, podívejte se na to sami, mám to v píči. Prostě legit, vole, zapojte mozek a udělejte si to podle sebe, I don't fucking care, kámo. Už jsem to ztratil, nechci to pořád dokola říkat. Funguje to, kucí, funguje. Funguje to, hej. Daj, a jak pěkně to funguje. Jedeš pryč, ty kurvo jedna, ale já hořím, joj, už je po mně. Aliári, šakalíto. Estebák, střevo, tam jich je nasáčkovaných, to ti řeknu. Oni se vyserou na celý kopec, vole. Rána jsem. jste koukám, ty vole, yes. Ty mrdá na palici, ne? Ty mrdá! Co to je? Co to je? Jo píči, co se to stalo? Nedá dýmíč, vole. On to sválně zahlo totiž, vole, aby to... No, jo, už to chápu. Ono se mu to vyhlo. Jo, takhle. To vidím poprvně vidím. No jo, M60, co jezdí 60. To je 7, co jezdí 70. No ale tam je, to je IE7, ne IE70, Míro. Ne. IE7, Go City. Ne. Odstřelovací střední tank, kámo. Odstřelím sám sebe za chvíli z toho gameplay. Kurva! Co taky to? Kick by, vole. Jsem já teďka.